Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska vám něco řeknu o knížce Ryby, které lezou na stromy, kterou napsal německý spisovatel Sebastian Fitzek a podtitul Kompas pro velké dobrodružství jménem Život. Takže autor je známý, že píše psychotrillery, tohle není knížka, tohle není žádný psychotriller, ale je to, můžeme říci, motivační knížka, můžeme ji zařadit do osobního rozvoje. Jednoho dne autora napadlo, když letěl letadle, co by řekl svým dětem, kdyby už se s nimi na druhý den nesetkal, až jsou to taková moudra, takové rady do života, které jim dává. A potažmo se obrací taky na nás čtenáře, abychom si z nich také něco vzali. Myslím si, že tato knížka, kdo je fanoušek Sebastiana Fitzeka, myslím si, že by se mu knížka mohla líbit. V této knížce se dozvíme hodně informací o jeho životě, on se nám otevírá, takže já samozřejmě, když jsou motivační knížky, tak já si vždycky vypíšu nějaké citáty, které mě zaujmou, nějaké poznámky. A tady toho bylo docela dost. Já vám nebudu určitě prozrazovat, co se tam všechno dočtete ohledně jeho života. Jsou tam příběhy takové smutné, je tam něco z dětství, je tam třeba něco, když psal knížky, třeba Pasažer 23 a další, ale je známo, že studoval práva, pracoval v rádiu a podobně. Takže opravdu všechno se tam dočtete, knížka má 18 kapitol a tady ještě bych vám řekl na úvod, co se píše. A tady je napsáno, Einstein jednou řekl, každý je génius, ale pokud budete rybu posuzovat podle její schopnosti vylézt na strom, bude celý svůj život žít svědomím, že je neschopná. A autor dodává, naopak, nenechte se odradit od lezení na strom jenom proto, že vás ostatní považují za rybu. Neposlouchejte ty, jež vám říkají, to nejde, to nedokážeš. Takže knížka takové moudré rady, které nám autor dává, abychom si je zapamatovali, abychom se na ně zaměřili a nezapomněli na ně, tak označuji takovým modrým písmem. Já nevím, jestli to uvidíte, protože tady není moc dobré světlo. A takové zhrnutí těch rad je vždycky modrým písmem, takže to je určitě dobře. Takže myslím si, že vidíte. U těch motivačních knih to bývá různé. Některé jsou psané srozumitelně pro běžného, obyčejného čtenáře. Některé jsou psané takovým stylem, že nebo alespoň já tápu. Někdy se třeba ztrácím, ale musím říci, že tato knížka se četla dobře. Všemu jsem porozuměl. Líbila se mi, byla to dobrá volba. Děkuji nakladatelství Anak za poslání knížky. Knížku jsem si vybral sám. Upřímně řečeno, já motivační knížky moc nečtu. Občas si nějakou přečtu. Myslím si, že do roka tak maximálně 5 knížek. Víc to asi nebude. Ale řekl jsem si, že to vyzkouším. Já, jak jsem řekl ve videu, které jsem natočil v minulosti o knize Pasažer 23, já nemám Fitzka načteného. V minulosti... Nevím proč, ani jsem nečetl jeho knížky, ale přesvědčil mě tento autor, že to byla chyba, že jsem ho měl číst, protože myslím si, že to je skvělý autor. Takže knížku si samozřejmě můžou přečíst fanoušci, ale myslím si, že knihu si může přečíst kdokoliv, i když nečetl žádnou knížku od tohoto autora, nebo četl třeba jenom pár knih, jako já, třeba dvě knížky, psychotrillery, plus tuto knížku, protože tato knížka je motivační. Myslím si, že ty názory, které tady autor vypisuje, jsou rozumné a určitě nám nic nevnucuje. Je vidět, že autor má empatii, má cítění. Já jsem si tu vypsal plno poznámek. Určitě bych řekl, že lidský, dívá se s nadhledem. Určitě autor přiznává svoje chyby, kterých se dopustil v minulosti. Tam se dočtete o takových věcech, takže říká, v čem chyboval a obrací se na ty své děti a na čtenáře, aby neudělali tu stejnou chybu jako on. Takže je to člověk z masa a kostí.
A určitě, co bych chtěl říct, tak této knižce je humor. Když jsem četl Pasažer 23, tak jsem vám zapomněl říci, když to byl psychotiller, tak občas Ficek tam má nějaký svůj humor, ale takový přirozený, nenásilný. A poznal jsem to, i když jsem četl ten Doslov. A v tomto se skrývá také hodně humoru. Autor si dokáže udělat radost sám ze sebe. V této knižce máme, tedy otevírá autor různá témata. Já bych řekl, dozvíte se třeba různě. Dozvíte se tady třeba o pravidlu 80/20. Možná, že ho už znáte, možná, že jste už o něm četli. A tady autor nám píše, jak on to vidí z jeho pohledu. Máme tady třeba kapitolu Strážci Prahu, takže dozvíte se, co jsou Strážci Prahu. Dozvíme se tam něco o kritice, sebevědomí, zamilovanosti, lásce, takže opravdu hodně témat najdete v této knižce. Určitě, co tak vyzvihuje hodně, jednat aktivně a zůstat v pohybu, nezůstávat v nečinnosti, ale pořád něco dělat. Dozvíme se tam třeba něco, jaký je jeho názor na dietu, sport. Takže opravdu jsou tu věci, jaké máme v těch motivačních knížkách. Já bych vám ještě řekl citáty, které jsem si vypsal, alespoň tři. Samozřejmě těch citátů je mnohem více, ale já bych řekl alespoň tři citáty. A ještě bych mohl říci, a to snad můžu prozradit, že autor má ženu, která se jmenuje Sandra, a autor má tři děti. Má dva kluky, Felixe a Davida, a holčičku, která se jmenuje Charlotte. Takže v této knižce se také dozvíme, jaký je jeho oblíbený spisovatel, nebo co bylo jeho snem, když byl mladý. Takže já schválně vám nebudu říkat ty věci, které nám popisuje. Jsou to všechno pravdivé příběhy, příběhy, které prožil, a dává nám takové, nebo když já čtu ty knížky z toho osobního rozvoje nebo sebevědomí, tak vždycky to čtenáři vleje dožil to sebevědomí, aby získal větší, a určitě je to fajn. Některé věci, které tu popisuje, jsem třeba v minulosti i zažil, nebo i jsem taky chyboval, ale už jsem si vzal nějaké poučení. Určitě zmiňuje se tam třeba také o kritice, píše tam něco o sociálních sítích, takže Facebook, Instagram. Měli bychom žít život reálný, ne virtuální, takže někdo často třeba zapadá do toho virtuálního světa a nežije ten svůj skutečný život. Takže za mě tato kniha byla přínosná, měl jsem dobrou ruku, jsem rád, že jsem si knížku vybral. Knihu hodnotím na 100%. A kdo by chtěl vyzkoušet, může. Já tady k této knížce nemám co vyčíst. A ještě vám řeknu ty citáty, které jsem si vypsal. A ještě bych řekl, že odkazuje také na knihy, filmy, spisovatele. Takže najdeme tam třeba něco o spisovatelích, které jsou třeba jeho oblíbení, které nám třeba doporučuje, a jsou tam pár odkazů v této knižce, také najdeme. Kritizuje tam i částečně nebo něco v oblasti kapitalismu, takže i na tuto stránku se dívám nějaké věci. Takže myslím si, s většinou názorů jsem se ztotožňoval. Byly názory, u kterých jsem se musel pozastavit. Musím říct, že třeba u některých jsem se až tak nezabýval nikdy tím, nad čím tam uvažuje, nad čím přemýšlí, ale v celku jsem se ztotožňoval. Ty názory, bych řekl, že jsou správné. Určitě má autor nadhled a určitě má i ten humor, a ten je důležitý. Takže přesvědčil mě tento autor, abych ho četl, abych četl další knížky. Já mám ještě nějaké další knížky. Další knížku budu teprve číst, tak se na ní moc těším a jsem zvědavý. Myslím si, že se mi bude líbit. Uvidím. Tady se i dočteme v této knížce, že tento autor to také neměl jednoduché.
s vydáváním knih úplně na tom počátku. Úplně na tom počátku, když byl na začátku své kariéry. Takže vy se tam o tom také dočtete. Takže jak říkám, určitě, kdo je fanoušek Sebastiana Ficeka, chtěl by se něco dozvědět o jeho životě, o nějakých příhodách, které prožil on osobně, jaké jsou jeho názory na život během toho, jak nám píše, jak oslovuje tam i ty děti, takže někdy i používá i ten humor, takže opravdu za mě určitě ano. A já vám přečtu aspoň ty tři citáty a budu pomalu končit. Takže třeba miluji kraviny, pokud lidi rozesmějí a nikomu neublíží. Nebo prosím, mějte vždy na paměti, že žádný člověk si situaci, do níž se narodil, nezasloužil. V pozitivním i negativním smyslu. A nebo, mně se líbilo, jak píše i zamilovanosti, tam se dočteme o lásce, zamilovanosti, o vztazích, sexualitě, otevřené manželství, všechny tyto témata autor otvírá a mnoho jiných. Já jsem vám řekl jenom takový nástin, takže věnuje se i mnoha jiným tématem a on o té zamilovanosti řekl. Zamilovat se je jako letní bouřka, která z čistého nebe udeří na otevřeném poli a již nelze uniknout, i kdyby člověk chtěl. Takže moc pěkný citát a říkám, citátu tam nalezneme hodně, takže motivační knížka, osobní rozvoj, za mě ano a autora určitě budu číst, autorovi knížky budu číst, postupně si přečtu další knížky. Takže pokud by chtěl někdo vyzkoušet, můžete mi napsat, jestli třeba plánujete tuhle knížku, Ryby, které lezou na stromy. Jestli plánujete, nebo jste třeba četli, je to novinka, ale můžete mi napsat. Já vám děkuji za pozornost, ještě jednou děkuji nakladatelství Anak za poslání knížky. Měl jsem dobrou ruku a budu se těšit někdy příště. Ahoj!